moji snahu teda. Tak tam to ještě ukažte. Co? Jak to dopouštěl se tou vodou? No, tak když jo. máte očištěný. No, tady ještě ty vole, bych řekl, že to je ten. Vlastně. No, nečumle. No, ale, no. OK, ale je to vystříbený kus. Jo, a orsenek, jo. No, to. Ale, dál se poseru. tak to normálně, že tam já seru na to, ne? Což je. Což ale tady všem chybí. Tady je taky málo. Tak ještě. Tady v tom úplně nejmíň. No, dobře ty. Tam ty mladý dneska, vždycky, tam zahuli trávy a dobře ty. Já jsem slyšel, no. Tak, dobře ty. Děkuji ti. Ale začal jsem si zahuli trávu a kolikrát byl víc než normálně, jo. Takže co mám s ty vole udělat? Tenhle ten? Ne, fakt mám, fakt to chcete dolevat, jo. No, udělám to.